dlouho nám tu čerči nesou. Ty, novej kom od Asusu. Honzík musí skládat. Honzík, přišlo to nový dělo, tak pojď skládat, ať to netrvá, já jdu na záchod. Ale už to přišlo, jo. Ty vole, to je výkon! Já potřebuji pomoct, tohle nemůžu v životě složit sám! Ale já vím, kdo mi pomůže. Nedělo! Jseš tam dole? Jdu za tebou! Musím jít makat! Nedělo! Já věděl, kde tě najdu, já ti svině. Peťo! Pojď! Co je? Peťo, Hanzovi přišel novej kouk, jsi tu takový děl. Nachně vejď, já tady... Já potřebuju pomoct to poskládat! Ty zasný se po mě, co chceš, ale já teď tady vole splín rozpávám, nechně vejď! Nachně vejď! Peťo! Já potřebuju pomoc, fakt! Já nemám na to náhodu! Chápeš to, že Pavlis prodává fábku? Co budem dělat bez takového výkonu? Ty to může zničit svět, jestli se dostane do patrý rukou. Žeš, to je úplně blázen. Peťo, musíme vyndat ty z té fábky, ty nakadávají částice. Dobře, tak jo. Tak to dělej už. Ne, já půjdu, ty zase chceš něco, vole, já půjdu, jenom jestli že porazíš. Ježiš. Jak já to s***. Tady jsem jako doma. Jinak lidi, to není p***l, Pavlis fakt prodává fábku, takže jestli chcete, napište mu na Instagram. Nebo kamkoliv. Už. Jaký jsou pravidla? Když tě porazíš, tak jdem stavět a žádnýho Eddieho, vole. Na to ti kašlu. Já teď najednou vždycky, když s tebou hraju, tak si najednou budeš hrát Eddieho. Teď si najednou budeš vymýšlet, to je jak auto, že nebudem hrát Eddieho, nebo co? No nebudem. Dobře. Pojď, pojď. Beru si ano. Svině, vole, to není všechno, vole. Prostvím. Ať ukážu noc. Kejo! Uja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 j
A teď běž do hajzlu. Já půjdu leda do pr... Ne, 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 kapral, kapral tam mám! Mám tam kamlíka, kamlíka, ale to je mi hodně. Peťo, nice. Podívej se na to, ježišmarja. To je ta pořádná kejsa, ale to není správně. Co to je? Co se s tím zase stalo? Co to tady máš za buchtu? A to děcko nějaký levobočka, dej to pryč, dej tam toho zaklínače, jsem tě řekl. Dva roky to tady je! To jsem to úplně na s***, to si tady až panenka mám, vole. A co tady je tady zvyše nějaký p***ově neplastový, vole. To si můžu koupit taky. Ale ty p***, ty jsi zase nějak zmagožel, ne? Po těch pěti letech, p***te! Jsou to dva roky už, ty vole. Těneš nikdy, vole, ti říkám. Ty rojďáku, já jsem taky rojďák. Jdem to stavět, pojď. Počkej asi, já nemůžu asi jít. Dělej! To jste gauč, ne? Ty už měl sundaný pejte na řadě lety! Musíš se ho tak odstěhovat už prostě. Dobře. Máš nějaký své doupě, kde tě nikdo nebude stát? Já jsem před váma odjel až do Plzně a podívej, jste tu zas. Přestaň mě maznit, ty vole! Podívej se, to je počítač nový generace. Víš, jak na něm pojedou ty CSK? Jdem na něj. Tak pojď. Už se to tam roztáčí se. Zavřej se. Počkej, co to je? Takhle nevypadá Sarumanova pracka, vole, jak to kreslil, ta je přece bílá. Ale prosím tě, jak asi nakreslíš ruku, co krade bombony? Tak. Mám tady 3D model tohohle domu. To jsou nějaký stáje, ty vole, že to do hajzlu. Ne, tak to je 3D model tohohle baráku, já jsem chtěl vyřešit kabeláše, všechny ty důležité základní věci, které k tomu budem potřebovat. Takže jsme ve čtvrtým patře, tohle má jedno. Neřeš to vůbec, úplně mě to vytočilo tohleto. Jsi úplnej dement, vytáhni radši, otevři tu krabici radši a nečum na mě. Peťo, já se bojím, víš, jak to dopadlo minule. Neboj se, teď máme víc expů. Co to zvládnem? A teď je to na tobě, vole. Ugh.
cpout kryptonitový kapsle. To je moc prostě. Musíme to vyhodit na balkon. Tak mi to otevři, já to zkusím odlíst. Tak chci. Nesel tam. Dva, jedna. Co to dělá? Tak jo, Peťo. Dobře, to máme to za sebou. Obě ruce se dávají, i když máš obě levý. Počkej, já si předám brýle, protože teď budeme pracovat konečně. Poprvé v životě. A pojďme se podívat na tu caseu, kterou máme custom upravenou od kluků z 4Gaming, takže moc děkuju, že jste mi upravili caseu přímo mě na míru. Počkej, chválíme to, ještě jsme to neviděli, takže nejdřív bychom se na to měli podívat, než to pochválíme. Takže moc děkujeme, je to určitě skvělý, tady máme vzkaz, čisto nebudeme. Děkujeme moc. Protože a... neumí číst. Hele, tady máme nějaký letáčky. Co to je zase? Šlivojko Bender, nejlepší pití na světě. Energetický pití. Kamaráde, ty jsi zapomněl, že jsi na tom kanále, který furt ještě funguje. A tam se používá slovy kód horse. Jinak kamaráde, tady je ta kejsa. Docela ze železa je těžká jak hovoru, kdybyste nevěděl ještě. Jo, tak ji vyndej ty, že jo. Jsi k hovnu úplně. No, vole, teď vidíš, jak jsi silnej. Kámo, prosím, já chci pořádnýho nějakýho parťáka už na to stavení. A vám to takhle otočím, abych vám to ukázal. Tady jsou takový zadní vrátka, ty nebudem teď potřebovat. Ale tady jsou přední vrátka, no, vám to takhle ukážu. Zadní vrátka, veď. Pojďte se podívat. Neuvěřitelný prostě, všude rozcákaná králičí krev, horsepower. Tady mám normálně známku, anabolic computer a horsepower. Dostal jsem k tomu králičí krev, díky kluci. Měl bych ji dát spíš já vám, než by mě, ale je to OK. Anabolic computer, to je zepředu, veď. Ty kokos, to je úplně Rolls Royce mezi kompama. Či, co to děláš, co to děláš? Koukám se dovnitř, ne? Kámo, hlavně já nechci, abys mi to zase celý pokazal, jak minule jste pokazal ten svůj, tak mě by se na to trošku nabustit. Ano, prosím, měli bys to udělat ty, já si jdu sednout. Protože... a přemýšlet, co budeme dělat dál. Jo? Dělej něco už. Chtěl jsi brýle na práci, tak běž makat. Minule jsem to skládal 4 dny. Dneska na to máme 4 hodiny jenom. Já jsem to skládal s Tomem a ty jsi takhle vypadal u toho skládání. Tak ty jsi to skládal a ty jsi to složil, tak byl monitor taky černý. No a ty... co? Takhle vypadal Hans při skládání 2023. Ty debila. Já jsem ho manil. Prosím, větě. Děkuji, příteli. A zdravíčko. A zdraví. Ale už víš, co s tím? Nevím. Já si tam ještě loka, jo? Ty jsi loka? Už vím. Jdem to složit, ty vole! No nic. Já už jsem byl vylízanej. Přátelé, já vás vítám u nového videa. Dneska budeme skládat můj nový počítač, takže chci poděkovat Asusu a Intelu, že to zařídili. Já jsem na tuhle bombu čekal asi půl roku, protože mám vlastně custom case, že jo, nějaký věci jsou horký, vole, z linky, takže se na to fakt dlouho čekalo. Je to mega, myslím si, že to je sen každého nerda mít doma takovýhle dělo v hodnotě nějakých 170 tisíc a je to neuvěřitelný. Jo a přátelé, abych nezapomněl, blížíme se k 300 tisícům odběratelů na YouTube, tak to tam koukejte klikat, prosím, ať to tam máme brzy, protože pro vás máme připravený fakt mega velký speciál. Tak, čím začneme? Já si myslím, že bys měl představit naše komponenty a já je radši rozbalím, víš, jak to máš s tím balením ty. Já neumím balit, no. Aha. Dáme tam nejdřív tady zdroj. To nebyla asi základovka, jak jsi chtěl říct. Debile. Je to základ kompa, jsem chtěl říct. Bez zdroje nejedeš. To ani fábka nejede bez motoru. Ale víš, jaký jediný auto jede bez motoru? Můžete hádat třikrát, ale to radši. Jako další hlavní věc samozřejmě začneme základovkou a na ní si dáme tenhle ten procák,
který je totálně žhavej, ještě se neprodává. Teď vám řeknu, co všechno to je. Počítačový zdroj tu máme, samozřejmě nejnovější ROG Strix 1000 W. Ty vole, 1000 W, to nemá ani Janko koní v dáčce, vole. Podívejte, ta grafika, ne, zase, on, off, je to takhle, ale větrák je nahoře. Zdroj. Takže logicky podle našich fanoušků to dáme samozřejmě dolů. Takhle. No. Tady to je zase zůru nohama, kámo, a tady to je zase rovně. Hanzi, my jsme teď zjistili, co, v čem není Asus dokonalej. Takže Asus, jestli hledáte nějaký nový techniky, ajťáky, jako my se hlásíme. Velmi tichý provoz, což musím uznat, ten můj komp je tam prosto krásně tichý. Jo. Jenom dokud nezapnu After, nebo Photoshop, nebo Premiere a pak to udělá. Dobrá, pokračujeme. Základní dneska ROG Strix Z790 a Gaming Wi-Fi 2. Co to je, to dělá? Kámo, Wi-Fi 2, jaký Wi-Fi 2, když to má Wi-Fi 7? Hej, to dělá asi ChatGPT, ty názvy jim podle mě. Deska pro nejnovější generaci Intel Core procesorů zpětně podporuje i dvě předchozí generace. Novinkou je integrovaná Wi-Fi 7 pro lepší signál a mnohem vyšší bezdrátové rychlosti. Takže až budeš hledat opuštěný maminky v okolí, nemusíš být na drátu, takže to někdo zjistí. Podpora až 190 giga DDR5, 192 giga s frekvencí přes 8000. Ty, co vědí, co to znamená, tak si řeknou wow. Ty, co nevědí, tak jim stačí, že tam je 300 snímků na Cyberpunku. Wow. Mně píše hrozně moc lidí o rady. Je tohle to dobrý, tohle to chvodně. Kurva, nevím. Přitom jediný, co stačí, je do YouTubeku napsat ten váš porcák, grafiku, test. Vyskočí vám testy prostě, kde vidíte snímky. 5 slotů pro SS disky. Ty vole. Já mám takový strach na to jenom šahat. To si vystihl můj první sexuální ten zážitek. Já mám takový strach na ten šahat. To nebyl první jen, ale mě se starý, debile. A teď lidičky, to nejlepší, co tu máme, nejlepší novinka. Intel Core i9 14900K, nevím, co to znamená, pane. To ještě neprodává, příteli. To je nejnovější procák, nejvíc nabušený, na tom pojedeš všechno. I arma by se na tom nesekala. A nejvýkonnější procesor Intelu, vhodný na cokoliv. Nezadýchá se u ničeho, jako my dva. Nebude zadejchanej jako Janko, ty vole, u MMA. 24 jader, 32 pracovních vláken. Boost pro nejlepší dvě jádra až 6 GHz. Dá se to taktovat, má to hodně jader, jede to bomby. Tome, jestli nepřestanem točit, tak mě už ta košile škrtí žíly. Je už to normálně... Jo, takhle vypadá nataktovaný. Já jsem bez taktu, on je nataktovaný. Já mám hemeroidy, on má jiný roidy. Máme tu ramky, 32 giga, dvakrát. Pamatuju si časy, kdy jsem měl 256. Mega, ne mega, giga. No. Pak tu máme dvouterovej P5 Plus, M2-kovej ten hard disk a 980 Pročko, taky dvouterovej hard disk. Takže máš 4 tera a to ti stačí na Modern Warfare a Warzone. Tak to tam nikdy nenainstalu. Jeden můžem dát. To je debil. Kamo, tak ty se už pamatuj. Kamo, já se cítím, jak kdybych operoval člověka, já se úplně bojím, ty vole. Já se úplně bojím. Tohle tam takhle hezky dáš. Tak. Ty vole, už to vole, mě bolí zápěstí. Ale proč se s tím s***eš? Kingston Fury Renegade, vypadají krásně. Ok, to dáváme kam? 32. Tak, ještě teda na tu základovku, co teda musíme dát, ještě ten procák teda. Nám to ještě budeme dávat, ale jdeme se najíst, já mám hlad. Jo, jdeme se najíst. Tak jaký si dáš, Péťo, když máš ten hlad? Kot, včera jsem měl sraky. Si myslíš, že tady budeš vybírat ještě, nebo co? Jdi si sednout, dostaneš sračky. To dostanu taky, tak. Dost, vole, budem plejtvat ty vole na tady ty cožičky celý den.
Máme daný zdroj, máme danou základovku. Tomáš tady rozhodil nějaký kabely, který... Rozhodil kabely, aby... Rozhodil kabel? Vlastně všechny kabely jsou, jak by měly, ať je to čistý, hezky. Musíme to tady zakrytovat, jak se říká. Petra Krytová. Já jsem debil, někdo mi dejte facku. Tak, a teď musíš to ale zašroubovat. Já to zašroubuju. A nebo se na tom, že dát, jak je nemám zašroubovaný doma. Tenhle počítač je pro normální lidi, Péťo, takže se to udělá pořádně. Není pro normální lidi, protože ty na to nemají. Takže dáme tam teď vodníka. Ano, procesor jsem chtěl slyšet, ale potřebuje nejdřív vodníka, tak je správně. ROG Ryujin 3360 RGB White edice. Tak kámo, takovýhle chlazení nemá ta dáče, takovýhle chlaďák. Co? Má to i vlastní displej, můžeš na tom hrát Duma 3. Budeme tam našroubovat ty další větráky. Že mape, už nechci stavět kompy, já stávám PTSDčko. Minule jsme hladověli, teď jsme v Plzni. Tady je šipka dolů, jakože jsem dal. A tady je šipka doprava, takže to asi by mělo být takhle. Wait a minute. Tak to je vlastně taky. To je hustý. Jak si skládáš tu ganu, víš co prostě. To je super a drží to dobře. Takhle by mělo asi být teda. Tak, teď to položíme tu mašinu a dáme tam prcák. Pán procesor, vládce všech zemí. Tak jo. Takže to vidíme. Asi jo. Asi. Díku, a teď to nejlepší nakonec. No nejlepší bude, až to zapneme a nevyhoří to. 4080 Asus Strix 16 GB. To je nádhera, viď. Na tom máš DLS 3 a Ray Tracing, kamaráde. Tohle to bylo ty grafiky a je to nejvíc top tady z celého balení za mě. Intergalaktický prsten, jak z Ace Ventury. Počkej, já ho nažavím za pikem a pak ti vám načulo. To je pro nerdy. Tak jo, pane generál, co teď? Já už... Co musíš? Musím se vysát rychle. Jak jdeš teďkom sát? Kamo, pojď to dodělat, já už to chci mít hotový, chci pařit a ty jdeš sát? Ty jo, prostě těsně před koncem, to je celý banner, kámo, on prostě vždycky před cílem to posere. Vždycky. Zeptej se jeho starý. Ta grafika je tak těžká, že tam prostě nedám sám. Potřebuji k tomu prostě někoho. Ty vole, to ne, Petře, takhle vole. Takhle to nemůžeme dělat, k***a. Petře, sereš? I was born in the darkness. Co to meleš, ty? Debile, na co si tady hraješ, ty vole? Neslíkej mě, je zima! Proč jsi tady nahý, debile? Jsem Batman. Subli tu p***a. Ale pláštěnu, ne? Opustujet, vole. Dělej. A co ty jako se vstekáš? Jsi říkal, že se jdeš vysrát a hraješ tam na Batmana. Co ti do toho, co dělám na hajzlu, vole? Kamo, já tady čekám, zdržuješ já to. Já prostě mám nějaký ten... Prostě mám nějaký rituál, než se vysedu, kurva. Ty máš rituál, ty... Proč razíš lidem na hajzl? No. Tak jo, pojďme tam nahodit rychle tu grafiku, ať to můžeme nahodit, zapnout komp, stáhnout Apexy. Komp se zapne, přesně. Komp zapnout a instalovat Windowsy, ty vole, stáhnout Apexy, protože je půl jedný ráno. Sorry, koukal jsem na čas, moc mi to neukázalo. Pohodě. Ale měl jsem nápovědu, přítel na telefonu. Takže, máme ještě do rána co dělat. Co? Do prdele, dej tam tu kartu a jdem spát. Já vůbec nevím, co jsem říkal, to je jedno, ale... Tak, poslední přípoj. Skoro. Okay. Ale ten nejdůležitější. Ty kámo, ty došel, je, tak tlačíš, vole. Buď něžnej, kámo, buď něžnej, prosím. Nechci. Tam to dobře.
To je ono. Tak. Tak Hanzi. A tady je monitor, který je stejně nabušený jak ten komp. Swift OLED, ty vole. 240 Hz odezva. Co to znamená? To není odezva, 240 Hz, ty jsi debil, ty jsi na to skočil. 240 Hz to má. Odezva žádná celá 0,3 milisekund. Takže to je... Tak můj první sex rychlý. A... 1440p rozlišení. Prostě to má nádherný barvy, jak debil. A zahraješ, prostě to nezasloužíš, já si ho vezmu klidně. Jo? Můžeš hrát na tomhle tom malým. Kamo, tohle. Je škoda dát na Warzone ty debile. Ty debile. Ty debile. Ty hraješ hru, která nemá ani to rozlišení, co má ten monitor. Debile, kámo. To bude hrát Vovko, ty vole. Ale to Vovko se mi na tom bude líbit. Kámo, tohle víc. Je nejlepší monitor momentálně. Sledování filmu a hraní her. Hraní her, ani nemůžu mluvit už, kurva. Vyndej to. Chodí. Na tom bude hrát Vovko. Tak. Dobrý, dobrý. Pojď ještě. Vem si tu sílu. Všechno. Tady máš tu taštičku na holení. Tu feťáckou tašku. Tak. Kámo, co to ten je, vole? Jak debil. To jsem v životě neviděl nic takového. Kámo, to je tak tenký, chovej se k tomu fakt slušně. Prosím tě. Ještě v ruce neměl. Nic tak tenkýho jsem ještě neměl. Přátelé, já vlastně nedokážu podle mě ani pořádně ocenit ten mega výkon, který ten komp má, ale tady z těch drobností má největší radost, protože tohle je nejlehčí myška, která je teď dostání, má 54 gramů. Je to sice divný, protože já mám velký pracky, ale já jsem zvyklý na tu lehočkou myš. ROG HARP ACE AIMLOCK EDITION MOONLIGHT WHITE. Yes. Nejnovší název vyškoly lidstva. Hned po Xboxu novým. Jediný, co vím u Asusu, že si v životě nebudeš pamatovat název žádný součástky, protože to jsou vole intergalaktický názvy. To je jedno, jdem se na ní podívat. Ale každopádně, ještě co je vlastně důležitý k tomu, já jsem k tomu dostal tady nějakou speciální podložku, která je skleněná, přátelé. Na to mrd, tady moje. Dělej, to dělej. Ten spodek, ty vole. Ale ten, tady je vlastně guma protiskluzová na tom spodku. A prostě skleněná podložka, přátelé. V životě jsem neviděl skleněnou podložku. Já jsem hrál na tom skleněném stolu u nás vlastně. Nádherná bílá beš a má dvě tlačítka. Krásná čistěnka. No, tak to já bych dneska měl bílej kom. Máš teda nejlehčí a nejtěžší myš. K tomu tady máš Falchion klávesnici, která je herní, ale prostě mě rozčiluje, tam není numerická. Nemám rád klávesnice bez numeriky. K tomu tichu, abyste si taky dopřáli. Mechaniku, přátelé. Jako jo, to je dobrá, ale je pravda, že já jsem neměl nikdy klávesnici bez numeriky, takže pro mě to bude taky docela jako nový. Bude žlutá za chvíli. To ne, já mám bílý tlačítka i na té staré klávesnici a je furt bílá. Jsou trošku sedřený VSA, ne? Ale to dovedí. Přátelé, já jsem vlastně ještě poslední věc, kterou musím ukázat, tak jsem dostal samozřejmě bezdrátový sluchátka, ještě jsem dostal takový router herní... Prostě boost. Co? Na to už to zapni, prosím. Kámo, já to radši okecávám, protože vždycky, když to máš poprvý prostě tam strčit, tak se toho bojíš. Prý já můžu zlobit? Tak co, zapnu to, kámo? Zazlob, prosím, pojď. Zapnul jsem to? Hele, a? Už jede monitor jedna. Ty kokos. Má lepší ten. Kámo, to je krásný. Já to mám jenom takovou kouli debilní. Hele, co? On to má televizi. Úplně Ninja Mutant by se na tom koukal. Kámo, ten chlaďák má lepší grafiku než ty videa. Tak jo, přátelé, počítejte se mnou. Peťo, ty taky. 3, 2, 1, jedem! Co? Teď se to zastavilo. Co se děje? Máš si zvlášť jsem to píčo, svítí to. On to chvíli trvá poprvé, myslím. Teda ne moc dlouho, ale... Number one fun. Pusť tam to, ty fany na tom zdroji. Na tom zdroji. Co to je za tlačítko? Na zdroji, ty debile.
0 decibelů fan. Jo? No, neslyšíš ho, protože nemá žádný decibely. OK. A letky nám tady taky nesvítějí, takže... Počkej, restart jeho úplně. Power down. Proč to furt svítí, když jsem dodal na nul? Ty vole, 2 ráno. Ty vole, nejde to, co teď budeme jako dělat. Já už nevím, co budeme dělat. Hanzi, musíme provést plán B. V Plzni očividně není dostatek energie, takže já to rozjedu svojí vlastní silou. Ty jsi vysadil rojdy, takže ten silnej jsem tu teď. Bohužel. Já! Dělej, přidej, ty vole, už to zabíraj! Šlapej! Něco dobrýho, nejsi taky, úplně kouhnu, ty vole, to mám rád, no p***y. Tohle taky, dělej, dobrý. Pojď nainstalovat tu mozku už. Jdem nainstalovat ty p***o, ať můžu jít domů taky už. No ty vole, neříkám to nerad, ale pojďme to odpojit a přejít se na to debilní místo tvoje do rohu. A proč debilní? Proč je tam furt nejzaklínač, nějaká buchta tam je. Nazdar. Co je tohle? Honzík? To jsou hvězdy, p***o. No a hvězdy, vole, který ne, tyhle zasnou. Ty už tam něco hoď, ať už to zkusíme! Tak ho tam je obrouku, ne? Jo, taky. Hele, co chceš ukázat jako první? Prosím tě, je to tvůj komp, dej si tam co chceš, já tam hrát nebudu, takže mě to je nevadí. Vidět, že jestli jsi, chceš, ty vole. Jsi charakter prostě. Tam najistovat pičoviny, tak tam najistovat pičoviny. Dej mi v obě sluchátka, to je přece hovno, jak můžu hrát jenom s jedním. Tak, dej si první hru. Jsem to na full a máme přes 200 frameů, ty vole. 240 snímků, pane. 240 frameů na max. Čum. Ty jsi dobrý, ty jsi dobrý! Já jsem dobrý, ty jsi dobrý! Mám kill! No, protože on byl slepej. Peťo, nepanika! Ty ko! Ty jsou tady nějaká kufra běhá. Tady dole. Peťo. Před tou, tam. Nemůžu ho trefit. Peťo, ty máš... Já nemám dobře ruce postavené, nechtěme. Ty máš movement, ty... Růžovej, ale do p***y, proč jsem modrej? Řecečku to zabravej, ty vole. Co neskutečný? Co mi na někam běžím hodinu? Ty barvy to bohužel nezachrání ten skill, ale musím říct, že na tom monitoru je to fakt rozdíl. Show me what you got. Máme mušela. Ale. Dobrý, tady to stačí z Henzovy strany a jdeme dál. Jdeme na CSko. Jinak zapomněli jsme to říct, ale ještě tady má krásný bílej router. Podívejte se na to, nádherný router. A Wi-Fi 6 je v tom. Zabiješ něco už. Podle mě, jak jsem tě to učil, ten můj strejda. Vypadá to krásně aspoň. Když hraje hovno, tak to je hezké. Tohle jsou CSka. Má jenom hezčí grafiku, jinak se na té hře nic nemění. Proč se to naučí s těma botama? Musíš ho nechat do toho docvaknout. Nesmíš se hejbat. Nice. Bylo random headshot, kde bylo, jo. Pojď, Hanzi, pojď. Yes. Hej, napíšem Leovi, Jankovi, všichni máme kompy. Dáme ty čo CSka, teď se to ale natrénuj hezky.
Máme 345 snímků, to běží jak ten můj cca, no. Pojď! Jež, a bude mi taky už zahrát. Ne, ale já ti... Tak další kolo! Ještě jedno si dám. Dobře, já další ho ti. Ty vole, už jsem 10. level, kam? Kamu? Anus chce ven. Čekaj, Anu, jak ven? Kolik je hodin, ty vole? Já nevím, jak... Kolik je hodin, to debilní vovko tvoje? Já pak to člověk hraje celý večer. No a jdi za světlo! Já mám přednášku na ČVUT o CSku! Dělej! Jdeme do prdele! Dělej voce, do hajzlu! Tak jo, Peťo, počkej, nespěchej to ještě. Já musím běžet, vole! Musíme se rozloučit, ty vole! Děkuju, že jsi mi s tím pomohl, kámo. Já jsi dobrý, ale moc jsem ti ani nepomáhal, už se zlepšuješ sám, příští kom budeš stavit sám, kamaráde. Dobře, Hanze, měj se krásně, nepaš tam ty hovna a já běžím hry, vole. Taky se mě vypadni už. Čau, brci. Co to je? Co tady děláš, jako? Prostě jsem volal, jsem tě nezvedali. Asus mi poslal kompl, novej, úplný dělo. Akorát, jak je to drahý, já se trošku bojím to poskládat sám, abych něco napsal. Jste zkušení, mi pomůžete, ne? Vidíš, co děláš, ty to přivolal, vole? Já se s tebe posl to musel odmluvit! Dej mi to! Běž si do prdele, zahodí u tebe, hotový! Mi to, vole. Za hodinu až 10! No tak tichy, fakt. A já za to fakt nemůžu! Mám se mít hajzlu za mnou! No, tak vidíte, přátelé, máme tady závěr videa. Vidíte vesmír, co nám zase připravil. Musíme Jankovi skládat kompa, já bych se teda na něj vysl... Jak vidíte na Péčovi, ten to miluje prostě. Jo, takže já chci moc poděkovat Asusu, Intelu a For Gaming za neuvěřitelnou caseu, kterou udělali. Na ten počítač jsem strašně dlouho čekal a je to tady, je to neskutečná mašina, takže ještě jednou chci strašně moc poděkovat, protože nevím, co všechno na tom pojedu a pojedu na tom hrozný bomby. Jinak nezapomeňte, 2024 nás čekají války, nový závody, takže přijdou nový tréninkový videa a máte se na co těšit. A kdo ještě vlastně potřebujete poradit, nevíte, vlastně se cvičením, s jídlem nebo cokoliv, tak joiněte se na moje Hero Hero a tam vlastně řeším všechno se všema s váma věrnýma fanouškama. Takže ještě jednou moc díky, že jste tady byli a mějte se krásně, lajkujte, sdílejte, odebírejte a buďte s námi. Svegliv.com, horse. Co tam děláš, jako ty vole? Stavím. Chci pomoct. Vidíte, nemám to vůbec jednoduchý. Kámo, co tam pumpuješ? Pořádnou pumpu. Co tam pumpuješ? Dělej, postavíme to spolu. 2 Petře, co tady děláš, kurva? Já tě kontroluji. Nech mě už bejt, ty vole, si padíš klidů. Jak ses tam dostal, vlastně? To čeho vůbec, čeho musí zajímat? Tadyhle vlastně. Jo, tam je odbojnko. I don't know. Nothing happened. It's everything alright. Přijel Janko. Čau, Janko. Čau. Nešel nám zapnout deska vůbec, nevěděli jsme vlastně, co s tím. Naštěstí přijel Janko z Brna na dnešní natáčení, takže se si k tomu nakonec sedl. A zjistili jsme, že bylo potřeba rozpojit všechny kabely a znovu je zapojit, protože tam bylo někde asi nějaký... Všechno bylo dobře zapojené, ale prostě potřeba se to jenom vypojit a zapojit. Každopádně, tak vidíte, jak nic není nafingovaný prostě. To je život. To posere, ale video pokračuje. Kamo, co je život? Podívej se na můj byt. To je život. Kde je Petr? No to je tvůj život. Kde je Petr? Já nevím ani. Petr se ztratil, kamo, v mém bytě, vole. Kde je moje stará? Kde je Petr? A teď vedle. Kámo, to nechceš teda. Co? Srandovní je, že Janko přijel, abyste mu složili komp a skládá tady teď ten tvůj, ty vole. Víš, jak život je na ruby někde, rozumíš? Dáč je, teďka spravuje Mercedes, vole.